Co pak člověk ví, kam jde? To neví nikdo. Nikdo. Karel Heřmánek. Herec s velkým talentem a osobitým charizmatem. Budíš světlo. Slaví životní jubileum. No. Vy mi nevěříte. Česká televize připomíná jeho mimořádné umění v nezapomenutelných rolích. Na to blízku! Kdyby se ti jednou podařilo se odlepit od země, tak musíš těma křídlama mávat. Pořád mávat!